Představení modulu pokuty v systému Car Rental. Modul pokuty v Car Rentalu umožňuje automatizovanou evidenci, správu a vymáhání pokut spojených s pronajatými vozidly. Systém automaticky propojí pokutu s konkrétní smlouvou na základě SPZ vozidla a data přestupku. V menu stačí kliknout sekci Car Rental na modul pokuty a přes tlačítko plus se vytvoří nová pokuta. Do pokuty se může nahrát sken dokladu. Pro nahrání skanu se může použít fotoaparát přes mobil či tablet, pokud se systém použije na těchto zařízení. Nebo lze využít nahrání skanu z plochy počítače, kde je uložený. S propojením na ChatGPT se mohou z dokumentu vygenerovat jednotlivé údaje. Obrázek se nahraje v sekci dokumenty v bloku pojmenovaném Nahrát dokument ChatGPT. Automaticky se pak vyplní pole název, autorita, datum a čas přestupku, výše pokuty a daná pokuta se propojí s patřičným vozidlem dle SPZ. Stačí pouze kliknout na tlačítko Vyhledat nájemní smlouvu u pole Nájemní smlouva, kde systém dohledá konkrétní smlouvu. Vyplní se zbylé nevyplněné pole typ pokuty a záznam se uloží. Ovšem i ruční doplnění údajů do jednotlivých polí pokuty je možné. Podle SPZ automobilu se v poli vozidlo vyhledá dané vozidlo. Vyplní se datum přestupku a výše pokuty. Poté se jednoduše vyhledá nájemní smlouva. Po kliknutí na tlačítko Vyhledat nájemní smlouvu. Vyplní se zbytek potřebných polí jako typ pokuty, název a autorita. Vyplněný formulář se uloží. Díky propojení s dalšími moduly a překlápěcím tlačítkům se může jednoduše vystavit faktura zákazníkovi, kdy jsou již vyplněné údaje z pokuty jako zákazník. A v položkách jsou uvedené řádky o typu pokuty, její výši a případný poplatek za přefakturaci, kterou jim budeme účtovat. Můžeme sledovat platby a v případě potřeby i zasílat upomínky k neuhrazeným fakturám. Na tiskovém reportu faktury je mimo údajů o zákazníkovi a položkách faktury umístěný i QR kód pro snadnější platbu zákazníka, který stačí naskenovat v internetovém bankovnictví a platbu poslat. Na pokutě se pak pole fakturováno nastaví na ano a v poli faktura vydaná je propojení s danou fakturou vydanou. Nad seznamem pokut se dají jednoduše pomocí filtru vyhledat pokuty, které jsou vyfakturované a rovnou vidíme i propojení s patřičnou fakturou a pokuty, které čekají na fakturaci.